Takže napsala jsem status na Facebook, že každá sníme lžičku z kořice a zapijeme to octem. Ano, ocet. Jde. Bože. Z kořice, mletá. Jde, máte to i zdokumentovaný. Nevím, jestli to tam bude vidět. Tak. A ocet budeme dávat do panáčku. A já jsem to nevinně, byla jsem do toho donucena. Ano, Terka do toho byla donucená. Donutili nás do toho v podstatě přátelé z Facebooku, kteří to olejkovali, takže ano, svedeme to na ně. Takže můžou za to přátelé z Facebooku, protože tam dali like. Pojď. Všichni, kdo dali like po tomhle. Ještě to. Jo, takhle, protože tak tady lžička je velká, takže nebudeme to brát úplně ohromně vymchovatý. A to je stejně, až tam mnou. Ne, je to Mám tam víc než... Ne, je to Ježíši Kriste, ty máš. Takže můžeme na to. Můžeme 3. To nejde. Co to děláš? 2, 1, teď. To mě štípe. To se budu volat tomu pouštěné. Teď to dá nejde. Mám se k úsměv. Dopad. A to dobrý, že to chutná. Správně. A teď to zkusíme spolknout, takže dávejte pozor. Máš nalepit ten ocet, jestli nejde. Takže tady důkaz. Leju ocet. Není to ničím nařezený. Je to půl panáku octa, abyste přesně věděli. Máme tam připravenou i jedlou sodu, pro ty, co nám alarmovali, že bude mít překyslený organismus. A jakmile to sníme, tak to zapijeme octem. Já nechci být osypaná pupínkama! Ani taky mít žádnou mozkovou závadu. Víte, co všechno se nám může vlastně stát? Jestli nevím, moc nepřemýšleli, ale já jenom dala jsem mluvil tam. A zdala jsem, že jsem řekla, udělala jsem. Jo. Takže 3, No. 2, 1, Já to znova neudělám. teď. Jsem se vypláchala plíce. Pojď a teď. Ocet. Si dělej, koukni to do sebe, neváhej, máme to Jelikož dělat vodu. Dám ti první napít vody. Jelikož ty ještě budeš mít sestříhat, tak já to ještě nařadím. Ne, nemůžeme to stříhat. My se pomodlíme, pojď. Tak Co já pro tebe neudělám, ty vole, já tě zabiju dneska v noci. dělej. Já to nejdu. Obleju. Tohle jde jmenovat. Tak je to hnusný. Já už nikdy, přísahu, už nikdy nebudu chlastat.
Žádný barák, jo. Mě se nabízí. To je tak pohoda, jo. Hospodo, nalej opět. Je tak hrozně blbě, tyjo. Ne. Dělejte a dávejte lajky dál, určitě. Budeme moc rádi. Ze mě to jde ven, vole. Ne, tady ne, tady ne, tady ne, tady ne. Na záchod, na záchod. To si uklidíš. Ne, tady teď to nedělej. Já jsem se hrála s Igoritem. Leží tam v komoře, nožky má nahoře, bojí, že umře. Taky se mi nedělaj suho. Ty píč. Můžeš to přestat točit. Terka dostala skvělý nápad a já to musím zkoušet, protože jí nevěřím. Že nalijete kousek octa a do toho dáte sodu. Sodu se to jmenuje, Jo, jedlá soda, jakože neutralizace, jo? Takže jedlá soda. Tak jako říkám, že to bude skvělý. A těm, co nám doporučovali, že to máme neutralizovat jedlou sodou, jo? Aby jsme nebyli překyslení, tak se podívejte, jak by to asi vypadalo. Bum. Respektive by nás to zabilo. To by byla šavle. A takhle by potom vypadal náš všem.